Jakmile byl výstřel připraven, voják přistoupil k zapálení fúze a výbuch roztrhl ticho. První výstřel udeřil nepřátele a jejich útoky se zpomalily. Dělo na Karlštejnu ukázalo svou sílu. V roce 348 král Karel Tviřtatý rozhodl postavit Karlštejn jako pevnost a útočiště pro své poklady. Prvním krokem byla těžba kamene, který byl použit na stavbu masivních hradeb a věží. Stavitelé začali budovat silné základy, které měly chránit hrad před nájezdy a zubem času. Práce nebyla snadná. Počasí a terén způsobovaly komplikace, ale stavitelé pokračovali dál. Po několika letech tvrdé práce začala růst mohutná hradba a věže. Karlštejn se pomalu stal pevností. Hrad byl vybaven silnými obrannými systémy, včetně šílených dělových věží. Alštrenské dělové věže byly umístěny tak, aby poskytovaly maximální ochranu při obraně hradu. Když nepřátelé zaútočili, obránci použili děla k odražení jejich útoků. Jakmile byl výstřel připraven, voják přistoupil k zapálení fúze a výbuch roztrhl ticho. První výstřel udeřil nepřátele a jejich útoky se zpomalily. Dělo na Karlštejnu ukázalo svou sílu. Boj o Karlštejn byl tvrdý. Nepřátelé neustále útočili, ale obárnci se nevzdávali. Po dlouhém a tvrdém boji se obránci Karlštejnu ubránili a hrad zůstal neporušený. Dnes je Karlštejn symbolem síly a odolnosti, připomínkou historie, která trvá po staletí. Pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte ho a nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu.